Neříkám, že mám kilo jenom z této zóny, ty jo. Je tam, no, naproti, vole, v těch barácích. Začíná to, kámo, vole, ta C4, vole, musím jinam, kde mě jinak podbouchne. Jseš kokot. Já jsem myslel, že to dohodím dál, vole. Ne, to nedohodíš. Takže jsme minus. Dobrý. Pičo, vole. To je ten barák, myslíš? Je hrozně, hrozně nadrbaný. Já si potřebuji sehnat helmu. Ne. Nevím, kolik toho chtěl ten týpek. Jeden noklej tam na 300. Druhý noklej. Jak to, že tu... Tam štíru, ale zhoršili už tečka. Dva minus tam, ne, vzadu. Ty pičo, dostal jsem healu, Chris Cory. Už ne. Mě týpeček. Skvělič. Vidím typka, 235. No klej. Good. A pod náma. Minus. Nice, to byl asi ten druhý od něho. Ani já právě ten termál nevidím nikoho. Vidím. Ten medvěd, vole. Jo jo, ten nestílej, jo nebo tak, stílej, no. Aha, já jsem se lek. Ale on běží proti nám, kam. Já vím. Lek, on, je celkem, nesmrtelný. Tady týpek. A ne, tak to jsem asi jenom vzal. Běží nahoru. Vyčel tento obce. Já mám tak je nesmrtelný, nebo co? Tak co, vole? Ne, já jsem nesmrtelný, kámo, tak. Ale vyprovokal to, tak dobrý, jestli tam někdo no projde. No co, čtyři nábojů do piči. Nemůžu být tady takhle ještě. Budu tam určitě. Jo, tady, běží tady. Poupnu tečka jeden. Nahitovaný. Mám tady jaký jedno nahitovanýho. Je... Díluju a jdu ho řešit. Jo, někde tam. Tak ještě solo, to byl ten, co mě vyndal, jo? Slyším ho. A levo víc. Jo. Dobrá práce. Yes.